dvě duše spojil velký duch osudovým poutem. On byl synem bouře a ona dívkou kmene Hokati. Pozoroval ji dnem i nocí, obdivoval jí křehkou krásu i nespoutanou divokost. Žádný muž nemohl milovat ženu tak jako on. Přesto se však odvážil ji oslovit. Míjeli měsíce nad územím Hokatů, až přišel tichý den, kdy údolí zaplavilo padající listy. Bylo slyšet hlas usínající země a šepot větru se podobal šeptání staré čarodějnice. Zdálo se, že onen den trvá celé věky.